aby tady... Ze koleno, jo. To je dobrý, jako, no. Já si je, víš. No. Já si je, jo, to jak to máš tady, víš, co ten pás teď kolem. No, prostě mi to zlezlo, to už je jedno, tak. Jo, je bylo. Víš, jak čo, do rok nejtyče, jim zrok, tak. Ne, teď, dobrý to. Majka se tady rodně odbahna, tak nevím. Mohla půjčit ještě ten interkom. Drž se, já se asi na to stoupnu, jo. A mám se držet jako jak? No prostě se drž zuby nechci. Ale tady. Když vidíš, že takhle balancujeme, jakože ta motorka padá tam, tak se zkus naklonit jako na druhou stranu, víš? Já jsem teď měl všechnu dvojí váhu, že šla tam, tohle asi nevyjedeme, jako. Asi jako se... Počkej, já to zkusím. To je přesně ta louka, na který jsme se vykosili, tak to je stejný stav. Asi nechytne. Pojedeme tam, kde vy jste nebyli, tam je to trošku drsnější, já vůbec nevím, jak to tam vypadá po tom, co tam byli všichni ostatní. Padáš? No ale dáme mezi těma stromama, to nedáme tam, jako stojím na brzdě a jedeme. To nemá jako smysl. Nemusíte tady sajít, co to tak dlouhě, viď? No ona prostě hrabe tak dlouho, než si prostě tu cestu vyhrabe, jo. Tak jestli tohle vyjedeme, tak dobrý.
najeli to, o čem to tam je, lidi. Odložili jsme si, no. Vidět. Na té louce, jako. Dobre, jako. Ne, to už je tam jako sedbem, jako. To už nevracím, to nemá cenu, že pak dneska je zase. Ale nebyli jste v pláči. Ne, my jsme teď jeli jenom, jak se jeli s tou sajdou, no. Je tam jako vůbec otočit se nahoru, aby člověk jel do toho kopce, to je jako je takhle, že jo.